v minulém díle jste viděli. Tak vidíte, že tu je sníh prostě. Je to luxusní, už se na to těším, doufám, že tam nebudou s tím modem žádný problémy. Zazálohoval jsem si to, takže se nemusíte bát. Dobře, že jsme přijali radši kratší náklad, protože nám to bude trvat díl, než to dovezem, protože to opravdu bude muset jít pomalejc. Jo, tak tady v těch zatáčkách, to bude sranda. Cože tady úplně tam, jakože led, nebo co to je? Možná to tady rozjedem i navíc. Hej! To se stává, doufám, že jsme to moc nezničili. Doufám, že vůbec spíš. What? What? OK. Ty krosek nás úplně hodil najednou, to úplně najednou se ovládá dobře, tyjo. Ty kroso. Tak jo. Au, trošku to musíme vyrovnávat, máme jak sáně. Au. Oh ne. Dobrý. Čau, já jsem Seneček 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u speciálního vánočního dílu na hru Euro Truck Simulator 2. Tento let's play je v pořadí 51. od minulého dílu. Mohl bych si odendat ruční brzdu. Od minulého dílu tu máme zimní mod, čili tu máme sníh. Možná bychom si mohli rozsvítit i světla, aby jsme na to viděli. A v dnešním díle jsme chtěli vést nějaký náklad pravděpodobně do Švýcarska, jenomže tam jsme žádnej nenašli tím směrem, takže asi pravděpodobně povezeme nějaký tadyhle pyrotechniku zábavní do Kolína nad Rýnem, ale ještě uvidíme. Mohli bychom i z Brna něco, ale zase to tady nevypadá moc nadějně. Jak to vypadá tady třeba z Nürburgu, že by tu bylo něco, co by se nám tak jako líbilo. To není úplně, co bychom si přesně představovali za náklady, ale to nevadí. Vezmeme tady do Kolína nad Rýnem, ono zima je všude, sice v tom Švýcarsku by to bylo taky pěkný, ale to nevadí. Z Brna možná něco je tadyhle. Možná jenom. Tak. Asi ne, prej. Nevadí, tak vezmeme si tadyhle odsaď. Asi to dá tohle opravdu, tak jo. Uvidíme, jak odsaď vyjedeme, protože jsme zajeli teďkon tadyhle do... takovýho dolů by se dalo říct. A je to dost jakože ze šikma sem, takže budeme muset jít dost do kopce, tak uvidíme, jestli to vyjedem nějak. A tak zase nemáme na druhou stranu návěs, tak to snad zvládneme. Ale kdybychom měli návěs, tak nevím úplně, jak bychom to dali. Jak pravděpodobně jste si už všimli, tak tu máte i vánoční hudbu. A snad nebude žádný problém s autorskýma právama, ale neměl by být. Protože jsem... No jasně. Protože jsem prostě... vzal jenom hudbu takovou, na kterou by neměly být autorský práva. Čili není tam prostě zpěv a tak. Tak uvidíme. Tak by to mělo být snad v pohodě. A dal jsem to přímo jakože rádio, mám tu prostě rádio přímo, takže tu mám pár skladeb, co jsem si prostě stáhl. Tak. A jsou to free hudby přímo, fakt free. Tak, v popisku videa pravděpodobně máte i zdroj, ej. Dobrý, tak to nám bude trošičku víc klouzat zase. A doufám, že tam... Jak to nevím ještě, jak to tam vychytám se zvukem. Doufám, že není ta hudba moc nahlas a tak. Uvidíme, jestli to trochu zesílím tady. Protože mám zase vedle sebe položený headset jako vždycky. Tak. Nebo jako vždycky u těchhle z těch zimních sérií, což... Teď už nevím, jak to teďko je. To není tohle náhodou... Ne, kecám, to je blbost. Dneska ještě tři den. Kdyby vám to... Kdybyste náhodou to nepostřehli. Asi tak, no. Jo. Tak to máte takový vychytaný. Líbí se mi tadyhle, že můžeme mít prostě zimní mod normálně tadyhle v pohodičce. Teď tady můžeme driftovat s tím táčem. Mohli bychom si zase ukázat tady něco. Jakože, jak se to brzdí, ale nevím, jestli bychom to zvládli. To se nejsem jistý, takže to nebudeme nějak zase hrotit, jako. Do toho Kolína to snad není moc daleký, jakože ani jsem se nedíval. Jak je to daleko? Ale tak moc daleko to snad nebude. Každopádně už jenom do Prahy to je asi nějaké 62 km, takže bude muset jet do samotné Prahy, kde to bude muset naložit nějakou dobu jet bez návěsu, ale tak se nedá nic dělat, to nevadí. Tak. Některé skladby tam asi budou pravděpodobně ve více variantách.
To nic, není nic, to z toho si nevšímejte nějak, to se stává občas, to se občas stane nějak. To nějak nebudeme hrotit. To se nebudem nic hrotit, že jo. Proč ne taky, že jo. Akorát já to možná trošku zeslavím radši. Pro jistotu, jen tak pro jistotu. Tak. Možná když tak uslyšíte ten motor trochu to, jakože míň hlasitě. Oh. Co to měl na tom návěsu? Jsem se ani nevšim. Oh, jede nám vlak. Tak to by se mohlo vyfotit. To víte prostě naše klasické fotky. No, ještě jsem to stočil, protože jinak bych to... To si ze mě dělal srandu, tak to se taky vyfotí. Klasika. Klasika naše natěsno. Tak to si vyfotíme. A možná by se mohli dát i bez rozostření, aby tam vůbec ten vlak byl vidět pořádně. Hej, to se nemusel dvakrát, ale to kolo. Tak, takhle to dáme ještě. Nebojte, ještě mám vymyšlenou jednu variantu. Minimálně. To víte, s tím musíme udělat za první náhledy. A možná udělám speciální vánoční přáníčko. Z Eurotruck Simulatoru. Dráme takhle, nemůžem sice tam za ten přejezd asi, ale... Můžem, kámo, tak co meleš? On nemůže úplně tak, jak si to představuje. No možná jo, ale... Nemůžem úplně na ten vlak tady. Takže můžem úplně... Počkej, čím se to dává jakože nahoru dolů? Asi tímhle. Nevím, každopádně prostě dáme takhle třeba fotku. No, tomu se říká super fotka. Ta noc působí ještě víc vánočně, ale musíme taky jet, aby jsme to stihli všechno. Sem nemůžem? Počkej. Chci tam dopředu. A tam prej nemůžem. Nevadí, tak my asi nemůžeme jenom tadyhle, jakože tam... Můžem? Tak já nevím. Prostě si to vyfotíme. Prostě a jednoduše. I tady to vyfotíme. Oh, oni mají taky od sněhu ty kola. Dobře, a radši jedem už, nebudem to zdržovat. To dám rovnou sem, takhle. Proč se zdržovat nějak jako... Klasika. Jedem. Trošku jich nevychytaný to máme, no ale... To nevadí. Tak. Cože to teď hraje? Jo, to je tohle. Protože já tom headsetu nemám úplně hlasitě. Aby to nebylo slyšet v mikráku a ne to... No já to nechám puštěný trošku hlasitěji. Protože to... No možná, doufám, že to neuslyšíte dvojitě. Nebo že byste mě slyšeli špatně nebo tak, ale on ten mikrák zase nemá až takový dosah. Tak aspoň to budu moc podle toho líp sladit. Tak. Ow. Ow, získali jsme za... nějaký XP za ujetí 100 kiláků ve volné jízdě. Tak jo, proč ne? Proč ne? Pozor, opatrně. Tak, jeď. OK. Dobrý, jeď. Dobrý. Ale je to v pohodě, to zvládnem. Pozor. Jasně, já už úplně vidím, jak někoho sejmem, prostě úplně to vidím. Úplně, ale úplně to vidím. No, to se opraví, když tak. Když tak si to dáme sami sobě jako vánoční dárek. Takovou opravu. To už jsme v Praze asi ne, co? 12 kiláků do Prahy. Nebo aspoň na ten cíl. A jo, jsme v Praze skoro. Aspoň vidíme zimní Prahu. Ej. Ale vrátilo se to je hlavní. Jo. To se stává. Nevadí. Tak. Stopka? Tak určitě. Kdo by stopával na stopce? Nesejmuli jsme něco? Snad ne. Tak. Jedem. Tuhle písničku snad ani neznám. A nebo je to nějaká neznámá verze? Nevím. Tak. Opatrně. Měření. Konec měření. Aha, konec měření. Ono se tu měřilo? Tak jo. Tak jo, teda když myslíte. Fuck. Jo, to bylo
Skoro vychytaný. Ještě si couvnem. Ale jenom skoro vychytaný to bylo. Jeď. Zaber to úplně pod kluze určitě. Aha. Možná bychom mohli přeřadit jedničku. To by taky nebylo úplně špatný. Jeď. Tak. Vlastně. Jedem. Tak. Nemyslíš si, že máš SUVčko, když to tak působí navenek na první pohled? Tak. Dobrý. Tady si odbočíme doprava. Aj, je. Tak dobře, tak to vezmeme tudy. Nic se nestalo, nic se nestalo, nic se nestalo. Au, au, au. Musíme dávat trošku větší pozor. Měli bychom začít. Minulý díl nám to, i když byla zima, docela šlo. No, tento díl je to, koukám, trošičku horší. To nevadí, komu by to vadilo? Co, 7%? Už? Nevadí. No teda jakože vadí, ale nevadí, no. Dobrý. Tak dobře, tak to musíme takhle odznačit. Teda ne odznačit, ale označit. Takhle. Je to ono. Jdem do Kolína nad Rýnem. To je vyloženě vánoční město prostě. Nevadí, tak ono teoreticky vánoční města jsou všechny. Když jsou Vánoce, tak jsou vánoční města všechny. Tak. Dobrý. Ano. Dobrý. Ještě si zajedem dopředu trošku, tak. Teď si couvnem. Ano. Připojíme si a jdem. Jede něco? Si ne. No, teda jakože jo, ale to nevadí, to si nikdo nevšimne. To až tolik neohrozíme. Navíc se nám už nechce čekat, stát. Tak. Dobrý. A tadyhle bychom to mohli vzít tudy. Tak a tudy teďkon. Pozor, opatrně, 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 dobrý. Tak. A jeď. A jeď. Doufám, že nebudou ty písničky hrát moc dokola, protože jsem nepočítal ani jakoby na jak dlouho bude trvat, než se vystřídají. Tak jo. Tak. Kruhový objezd, koukám, že tu máme. A tady se vydáme doprava. Tak jo. Proč ne, že jo? Pozor, opatrně, opatrně. Dobrý, žádný. Tak jo, tak když jsme tam hodili trošičku. Jasně, na ručku to prostě projedám, že jo, s kamionem, to je normálně realistický, to každý takhle dělá. Ne, kecám, to děláme jenom my. Tak, 80. Hele, my budeme rádi, když 80 vůbec pojedeme tady na tom sněhu. Tak. Nejlepší, jak je úplně tma. V té zimě mi přijde, že je ještě větší tma. Možná se mi to zdále, myslím, že ani ne, protože fakt tady je úplně tma, vůbec nevidím kolem sebe skoro. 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 Oh, a ještě ten měsíc proti tomu, proti té sněžní krajině prostě zasněžený. To je ono. Tak to je. Tak. Hele, odpočívadlo, ale nepotřebujeme si odpočinout, si myslím. My jsme odpočatý dost. Tak. Mě napadá, že možná neuslyšíte skoro vůbec zvuk toho motoru ani nic. A možná, že bych to měl radši zeslabit. No, tak nevadí. Budu to muset zeslabit psany Vegasu. A to se nějak vychýtá prostě. Tak. To už není vaše starost. To už je moje starost. Tak jo. 624 kiláku, hele, tak snad to stihnem. No, nevím. Když tak to bude trochu delší díl, no. Nevadí, taky to vánoční speciál, tak proč by nebyl delší, že jo? Tak. Schválně, jestli tu bude další varianta z té stejné písničky. Je tu ta stejná varianta, teda stejná písnička, ale pomalejší varianta. Tak to jo. To musí říkat rozdíl, tyjo. Tak to jo. Že se tam pouští obecně. Může to tam už tak udělat náhodně, teoreticky, jestli tam půjde vůbec nastavit. To nevím. Ještě jsem to neskoušel, hele, měření. To je vlastně poprvé, co tady přesto puštím nějakou hudbu, protože jsem si tam nikdy žádnou hudbu nedal, protože jsem si to většinou pustil přímo jakože nějakým přehrávači, že jo. Ale takhle jsem si řekl, že to budeme muset redukovat přímo ve hře a tak. Tak. Měření. To mě došlo brzo.
13 000 vaj, nevím, to jsme dali jako vánoční dárek tadyhle. Nevím komu. Přededám. Pohodička. Pohodička, pohoda. To zvládáme. Jo, tady se to dá. Oh, my jsme to rozjeli vlastně docela na dost, divím, docela tady v tom sněhu. Jo, tak to bude zabíjácký. Hej, počkej, on má špinavou úplně tu. On měl úplně špinavou tu cisternu tam ten. Třeba to spočívá v tom zimním tomhletom taky. Jo, 107 je ve sněhu, tomu se říká něco. No už to zpomaluje, už to zpomaluje. Tady zase zastavovat nemusíme. Tak, to jsou hranice, ne, to nejsou hranice, jsou to hranice. Německý zase jsme v Německu, jo, tak jo. Tak dobře. Uvidíme. Mohli jsme si teoreticky dozajet do Švýcarska bez návěsu, ale tak. Nevadí, to můžeme třeba v příštím díle klidně. Tak. Sice už to nebudou jakože Vánoce, vánoční speciál, ale zimu tady pravděpodobně, nebo ten zimní mod tady pravděpodobně budeme mít ještě pořád. A vlastně většina z nás asi bude mít pravděpodobně vánoční prázdniny. Takže se to dá počítat mezi Vánoce v podstatě. Tak. 560 kiláků, to je dobrý. To je zase ta stejná písnička, ale ve třetí variantě. Asi jo, tak proč ne, že? Čekaj, je tady možnost na střídačku? Asi ne. Jo, tři varianty, ale proč ne, to je v pohodě, že jo. To jsem zdravý. No, budu to muset nějak ještě vymyslet, aby nebyl při každém odplay ty stejný písničky. Se jak vymyslí. Tak. Tak ještě nějaký najdu k tomu, snad, možná. Ale problém, že v tom jsem dost omezený, že nemůžu prostě úplně všechny, co najdu na YouTube, že jo, jen tak. Aby nezakázali třeba tu videostopu, nebo tak, teda videostopu, spíš tu audiostopu. Tak. A brzdím. Let, pozor, tak, opatrně, dobrý. Aha, tak to trošičku nezvládáme, ale jo, to se vyjede časem. Jasně. Uděláme se ještě akční fotečku. 7% poškození, to je dobrý, ty. Jasně, to si vyfotíme. Ještě variantu i bez rozmazání. Tak, možná už budu fotit jenom varianty bez rozmazání. Uvidíme, hele, uvidíme. Jsme si mohli dát nějaký zimní nátěr, ale to nevadí. Tak, jsem dával skoro zbytečně ten blinker, možná úplně, ale já se někdy už na té stranici ztrácím tadyhle, na těch, jako co je, jaký pruh a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak. Šlápneme na to, pořádně. Jeď, už se zase dostáváme pomalu do smyku. Světla ale rozsvícený máme, takže v pohodě. Nepřekračujeme právě žádný zákon, to je dobrý vědět. Protože většinou, když jedeme, tak jedeme jaksi trošičku rychlejc, nebo nemáme rozsvícený světla, nebo jedeme proti směru a tak dále. Nebo jsme zase unavený třeba a pak nám zase hrozí nějaká další pokuta. Dobrý, to už je jiná. To štěstí. 4 varianty, kámo, když tam mohl jsem tam dal jiný variant, ale nevadí. Tak. Ale minus 3 stupně pořád jsou. Zdá se mi to, nebo tam je i obrázek jakože mráz na tom displeji té vločky. Zdá se mi to, nebo ne? Nevím, jestli se mi to zdá, nebo ne. A jo, já tam je vločka, fakt? To je asi jakože prostě mráz. No ne asi. Tak to mají ještě víc vychytaný, než jsem si myslel. Tak jo. Doufám, že tam má nemrznoucí směs v ostřikovačích. Když ono tady stejně ostřikovače vůbec nepoužívá. Jenom stěrače. To bylo nějaký krátký. Tak jo. Proč ne, že jo? Tak. No, v nejhorším to nestihneme, tohle ten náklad, ale já myslím, že bychom to mohli stihnout, uvidíme, no. Jak jsem říkal, když tak to bude třeba delší trochu díl, no. Uvidíme, jak nám to půjde. Uvidíme.
Jo, to se to teprve rozjíždí. Jo, takhle. Jo, tak to jo. Tak. Nejlepší, že plno kolet je jakože v češtině a v angličtině vlastně stejných, ale jakože v angličtině je anglický text a v češtině v Česku je český text. Nečekaně, ještě by to bylo v obráceně. Ne, ale jakože prostě to, jakože máme plno vlastních kolet samozřejmě, ale jakože docela jich dost je přeložených prostě. Nevím, jestli byly původní český nebo anglický, ale předpokládám, že spíš anglický. Pak se to přeložilo prostě do češtiny. Tak. Jasně, předej si nás v pohodě, hele. Není problém s tím žádný. Tak. Hele. Tak jedem. Jedeme dál. Tak. Tady máme další benzinku, ale zase nepotřebujeme zastavit. Kámo, nějak nám to jede pomalu. 60. Ale jo, už se to rozjíždí zase. Ono to prostě není dělaný na rychlost tady, že jo? Takže proto si taky nejsem jistý, jestli to stihneme nějak v pohodě, ale nějakou tu šanci. A navíc nás čas ne, že ne. Můžeme to klidně dostanout na 500 000 dílů a hlavně, aby jsme se to užili, že to nestihneme, třeba to ani nějak není problém prostě, že jo. Tak. 466 kilometrů. Tak. Ale plyn se šlapej podla zema, abyste náhodou věděli, aby to nebylo, abyste si nemysleli, že jdu skválně pomalu. Ne, já musím šlapej plyn podla zema, ale víc to prostě tady na tom sněhu nejede. Radši bych nechtěl ani vědět, jak by na tom sněhu jel třeba nějaký táč, který je v nejnižší výbavě. What? Pko? Najednou prostě rychlejší, najednou taky pomalý, ten najednou úplně rychlejší, najednou. Ničeho nic. Tak to jo. Proč ne, hele, tadyhle se to zase rozjedeme pravděpodobně. Hej, úplně jak to najednou reaguje normálně. To je úplně divný. A jednou je úplně divný, jak to normálně reaguje. To je zvláštní. Tak. Možná, že to dokonce rozjedeme na 90. Možná i, no tak ne, jsem chtěl na 100, ale asi ne, prej. Tady už to bude zpomalovat asi zase. Pravděpodobně. Pomaluje to. Ale tady můžeme zase zrychlovat. Fakt se mi nejvíc líbí ty směrovky, jak jsou i zasněžení prostě a ty značky. Všechno. Je to prostě vychytaný. Akorát, že tady jsme trošku zablokovaný teď, ale možná, že to dáme. Nechceš třeba pohnout radši, aby jsme toto? Jo, zvládáme to. Čeho chcem předjet. Vlastně ani nevím úplně proč. Každopádně se mi úplně líbí, jak mají i řetězy, kámo. To se pak nedív, ale tak s řetězama, jestli se nepletu, se nemůže jet 70, ale... Ale tak dobře, no. Když myslíš. Ale prostě se mi nejvíc líbí, jak tady sníh, prostě klid, pohoda. Posloucháme do toho koledy. A teď tady všichni prostě v tom sněhu, víte co, všechno. Libový. Ještě jsem si tady mohl někam dát vánoční stromek, když to by jaksi trošku asi... Nevím, jak bych to udělal, teda vím, jak bych to udělal, ale... Jakože by byl za mnou najednou vánoční stromek. Nevím, no, jako. Tak. To kdybych měl normální facecam bez green screen, tak bych to mohl udělat, ale... Takhle, jakože... To asi ne. Tak. Tak, 408 kiláků, ale. 407. Oh, možná jsme ho zbrzdili. Možná ne. Kdo ví? Jo, my jsme zbrzdili už hodně lidí. Ale určitě někdo nás taky někdy zbrzdil, to jsem si jistý. Dokonce určitě někdo nám znepříjemnil úplně třeba tu jízdu, je to pravděpodobný dost. Já nám tam vjel, my jsme ho srazili, nebo jsme ho museli nějak obět, pak se úplně vyflákali. Možná, že za to částečně mohlo to, že jsme jeli trochu rychleji, než jsme měli. To je dost pravděpodobný, ale to nevadí. Tak. Není to zase další varianta některý písničky, nevím, to je jedno. Tak. 300. Ale jo, já myslím, že to stíháme docela i v pohodě. Navíc to nemusíme řešit. Stejně řeším vždycky, jestli to stíháme nebo nestíháme. Oh, co to tam svítí nahoře? Asi lampy. A ne, asi ty jo. Ještě co jiný by to svítilo než lampy? No, ona je spoustu věcí, co by mohlo svítit, ale jsou to prostě lampy. Prostě to jsou lampy, ale jako spíš jsem si říkal, jako, že co tam je, jestli tam je benzinka nebo tak, i když tady na mapě to není, tak je to tam jen tak jako okrasa prostě. Jen tak, aby tam něco svítilo. Ale tam jsou zase lampy. Prostě nějaká silnice.
A tam je úplně sníh, kámo, tam bych chtěl jet úplně po té vlastně železnici. No tam se, počkej, tam se dá jet možná, tam to nám úplně něco je vidět. Kdybychom to tam prozkoumali, kam to vede. Jo, to vede do města takhle, jo takhle, jo takhle, jo takhle. Kašle na to. Máme ještě nějakou tu cestu před sebou. Určitě nás bude čekat ještě nějaká úzká cesta, jestli se nepletu. Doufám. Uvidíme. Tak. Ale jo. Akorát mě udivuje, že nás všichni předjíždějí, i kamiony, všechno, jestli na ně takhle ta upravná fyzika má vliv. Au, tak teď jsme ho málem ohrozili, nebo ne málem, ale úplně jsme ho ohrozili. A málem jsme riskovali zničení táče, ale zrychluje nám to. Což je dobrý, teda záleží, jak se to vezme. Je větší pravděpodobnost, že se přizabijem, vyzabijem, nazabijem a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak, co to vezme, něco vánočního, kapry třeba? Zábavní pyrotechnika, a jo, vlastně to moc vánoční, no, teoreticky by se to dalo považovat za vánoční, jasný, to se dá prostě na stromeček, víš, aby odlízl prostě až někam do výkám, že jo. Je to vánoční, proč by nebyl, hej, pozor. Zase nedávám pozor. Jako vždycky. No jo. To se stává. Docela dlouho to máte, jo. 5.02 hodin. Jo, já mám hodiny i tam na té přístrojovce. Tak dobrý, tak se nemusím vždycky takhle vyhýbat hlavou, protože tam je předtím zrovna kamera, takže to přesně vidím. Ale jo, ono se rozednívá, koukám. Najednou, kámo, jsem si tady díval na hodinu, teď koukám, že se nějak rozednil. Protože se rozednívá. No, ale 5.07, takže to má jakože 5.09 už. Nebo až teď. Nevím. Když zkontrolujeme, jak to je s tím časem, já myslím, že když člověk je na benzínce, tak plyne ten čas pomalejc, nebo něco takového. Nějak tak myslím, že to tam je. A i vzdálenosti, že plynou jakože pomalejc. Možná, že to platí i pro křižovatky. Tak pro křižovatky to asi neplatí. Už 3353 kiláků máme na těch. No, není to úplně moc, ale... No to je krátkou dobu ten táč máme, to je docela slušný, jako. Ani nevím, kolik máme najeto celkově. Ani nevím, s čím jsme najeli nejvíc, ale předpokládám, že asi s tou Scania jsme najeli nejvíc. To ani s tím Volvem, co jsme měli předtím, jsme asi nenajeli víc. Oh, zase se to úplně do smyku dostává. Ale docela to zvládáme. Já jsem chtěl vidět, kolik máme najeto celkově. To tu nemáme? Je, dobře, tak... Když nějak nedáš... Oh, 35 tisíc přes něco. Něco přes 35 tisíc kilometrů, to není úplně špatný oko. Jako jsou lidi samozřejmě, kteří ujeli víc, ale na to, že to jezdíme jenom v Let's Playích, tak je to docela dobrý. 50 dílů, 35, přes 35 tisíc kilometrů, to je dobrý. Mohli bychom vypočítat, kolik průměrně ujedeme za každý Let's Play. To by docela se hodilo, protože pak bychom mohli vědět, kolik máme průměrně prodat třeba dlouhý zakázky. Ale to až udělám někdy časem, možná. Tak. Tady je nějak hodně benzinek. Možná to bude tím, že to je frekventovaná poměrně dálnice. Jsme se úplně nějak vyhli, už jsem si myslel, že se převrátíme, ale nestalo se tak. Jo, za chvilku to bude chtít se i vyspat, ale... Zatím ještě ne. Zatím to necháme. Úplně vidím, ono se úplně rozední a my zrovna půjdeme spát, jo. Prostě ve dne budeme spát a v noci budeme jezdit. Světla si necháme asi rozsvícený zatím, protože ono je docela šero. A teď máme šero i v tom pravém zrcátku, ne jako v minulém díle, jak jsme říkali, že pravý zrcátko je světlý a levý tmavý. No, ono možná, že ještě ve dne to bude jiný. Uvidíme. Tak. Oh. Tak, opatrně. Jenom jestli tam něco hraje, co tam hraje a jestli něco. Jo, něco tu máme. Není to, doufám, zase nějaká další varianta. To jsem už někde slyšel. Není to zase ta první? Asi jo, to je zase ta první. No příště, nebo příště. Prostě si tam pak budu muset dát asi i víc, jakože... Opatrně. Že by to tam chtělo prostě dát víc těch písniček. Jenomže já už nikdy nevím, kde je mám sbírat všechny. Tak. OK.
Dobrý. Prý bychom tam měli dorazit ve středu v 10:24. Jo, když myslíš, tak možná je to možný, no. Možná je to možný. Nemusíme vlastně uhybat, tady to ani vymakaný naštěstí ty odbočky. Jo, to je štěstí. Že tam ten typ odboček, kdy nás to hodí prostě někam do víkam, úplně víc nesnáším. Tak. Oh. Musíme si dát pozor, kam jedem. Tak. Ten autobus si tady pádí úplně. Jak můžou jet tak rychle? Sice jedou pomalejc než normálně pravděpodobně, ale stejně jedou poměrně rychle. No, my je dojedeme tady na tom úseku, tadyhle pojedeme totiž dobře. Tady se nebude moc dobře rozjet, možná. No, zatím to na to moc nevypadá. Zatím to na to vůbec nevypadá. Nevadí, ale možná bychom se mohli přeřadit do pravýho pruhu. To by nemusel být úplně tak špatný nápad, akorát, že vidím, že tady se zase to řadí doleva, teda doprava, takže se mi bude muset řadit doleva. Nevadí, proč ne? Vezme to tudy, ne? Jasně, skočíme tam úplně, že jo? Úplně takový jump v tom sněhu, že jo? Ještě to vyfotit, že jo? Proč ne? A potom k tomu napsat veselé Vánoce. Proč ne? Tak. A... O, tam v dálce úplně, jak je vidět, ta zasněžená krajina i ty zasněžené kopce, všechno. Oni asi pravděpodobně, protože tam myslím, že stačí z té země normálně i hlína. Teda hlína. Tráva, tak asi tu trávu prostě odendali a dali tam jenom texturu sněhu, pravděpodobně. Předpokládám. Tak, už se zase ztrácím na té silnici, kde jsi. Ale jo, myslím, že jedem dobře, plus minus. Tak. Uvažoval jsem, jestli vůbec někdy budeme měnit tahač, ale to se asi bude odvíjet spíš podle toho, jestli v nějakým apeči třeba přibyl nějaký novej nebo tak. To by se vidělo. Každopádně, když bychom náhodou chtěli prostě nějaký vyzkoušet jenom tak, tak to není problém. Můžeme klidně jeden díl jet s nějakým jiným tahačem, že jo. Prostě si můžeme proměnit se zaměstnancem, třeba můžeme jet třeba, nebo testovat ten Mercedes. Kolik to máme peněz? 821 tisíc. To je docela dobrý. To docela teď to zvládáme poměrně, protože jako normálně vyděláváme, nepůjčujeme si z banky. Mimochodem, kolik si můžeme půjčit z banky? Jen tak mimochodem. Milion. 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 To se časem možná... Ne, nesmíme už půjčovat. I když mohli bychom si to vzít jako takový vánoční dáreček. Půjčku. Banka by nám to mohla odpustit ty úroky, ne? Ale to by mohla. Proč by nám to neodpustila? Teď to prostě, teď banky jsou hodný prostě, vůbec to nedělají kvůli penězům, ne. Teď na Vánoce by nám mohli prostě dát takový dárek, víte co? No, oni by nám jako dárek maximálně dali, že by úroky místo 13% bylo 12, úroková sazba. Ale to, aspoň něco, no. Vánoční akce, vánoční slevy. Je tam vánoční sleva na naftu, asi ne, co? Proč by nebyla, že jo, mohl napít. Tak. A... Mně teď dochází, že docela dělá kraval ten komp. Že normálně, když mám na sobě headset, tak to moc neslyším. Ale tomhle kráku to, jestli je vůbec slyšet, tak jenom malinko, protože prostě a jednoduše nezabírá moc do šířky. Což jsem ale rád, protože z tohohle důvodu je to dobrý, navíc to nebere nějaký okolní ruchy a tak dále, takže jsem zvědavý, jestli tam vůbec ta hudba je slyšet. Co mám položený headset tadyhle kus od toho mikráku a tam mám puštěnou tu hudbu, nemám to teda úplně naplno. Kdybych to měl naplno, tak by to bylo slyšet takhle. Kdyby se to teď bylo vůbec slyšet v tom mikráku, no to je jedno. Tak. OK. A je. Už se dostáváme asi do smyku. Ale pohodička. Pohodička. Tak. A navíc to nejvíc stíháme v pohodě. Tady nemusíme ani brzdit, protože to stejně nejde víc než 90. Protože nemáme šanci to navíc rozjet. Ani nevím, jestli by s nejvýkonnějším tahačem by se to rozjelo tady na moc víc. Protože to prostě ten sníh brzdí.
Nevím, jestli to není udělaný i tak, že třeba na tom sněhu je nějaký určitý limit, který člověk může jet, třeba jestli to taky udělaný, nebo ne, to nevím. Kdo ví. Tak. Ale možná by nebylo špatný se vyspat. 2:46, tak to ne, to se vyspíme až v tom skladišti, kam pojedem. To ještě v pohodě. Au, pozor. Dobrý. Tyjo, tam ta benzinka, co je vlevo, nebo jako v tom druhém směru, tak přes tu, kdyby člověk jel, tak byste to poměrně dost prodloužil. Tak. Dobrý, venku slyším alarm, super. Tak. Jeď. Ale mohlo by taky začít sněžit, to by tomu, nebo sněžit teda správně řečeno. Protože to by tomu dodalo ještě takovou víc vánoční atmosféru. To by nebylo úplně špatný. Každopádně město, kam jedem, se blíží a navíc koukám, že budem odbočovat konečně na užší silnici. Takže tam to bude takový víc vánoční ještě. Ještě do toho, kdyby začalo sněžit. To by bylo dobrý. Teď je -1 stupeň, tak to není pořád stejný. Byly -3, teď je -1. Tak to jo. Ano, směrem na kolín odbočujem. Konečně vypadnem z té dálnice. No, možná by se mohli začít brzdit pomalu. Ale jo, teď jsme to docela dobře zbrzdili, v pohodě. Jdem. No, teď už je to trošku horší, ale dobrý, zvládli jsme to. No, radši počkáme. Na co tam čekáte vlastně? To mi asi nikdo neřekne. Jo, jasně, než tam přijde. Tak jeď už, máš přednost, teoreticky. Jeď. Kašli na to. No tak. No jo, budem v klidu, jsou Vánoce, všechno je v klidu, všechno je v pohodě. Ale mohli byste jet. To vás neomlouvá, jeď. Tak, předjedem. Tebe taky předjedem. Tak, vás taky všechny předjedem. Měl to špinavý nebo ne, tu cisternu? Já se na to musím podívat, tam máme cisternu, tak si to zkontrolujeme. Tak toho nemáme šanci předjet, tak se radši vrátíme zpátky. No ještě, že jsme uhli, protože ten by nás hezky sejmul. A potom vezmeme tadyhle tudy, sice se to nemá, ale to nám, nikdo nám v tom nezabrání. Tak. Jeď. Přes 100 kiláků pojedeme po normální silnici pravděpodobně. Ne po dálnici, takže to si ještě užijem. A mohlo by začít sněžit, že to by tomu úplně dodalo tu atmosféru správnou. Jeď. Jo, ty ho předjíždíš, jo. Ty takhle. Ale my si chceme prohlídnout tu cisternu, takže ji nebudeme hned předjíždět. Protože fakt si vědět, jestli to je špinavá nebo ne. Uvidíme, už ji dojíždíme. Ale přijde, že je fakt špinavá asi. Jako bylo by to vymakaný, kdyby to tak bylo. Mně to přijde, že to tak fakt je asi. To teď jsme úplně odlíty málem. Jo, to asi bude asi špinavý. Že by? To je fakt špinavý, kámo. Nebo ne? Jo, je to trochu špinavý. Oh. Nic jiného asi špinavýho není, ale přijde mi, že ty cisterny jsou špinavý. Možná, že časem v dalších verzích udělají třeba, že budou špinavý normálně auta, tahači a nevím co všechno. Možný to je. Kdo ví, třeba už i v době, kdy se díváte na tohle video, vyšla novější verze. Nijak jsem to nečekoval. Vím, že existuje i Skandavia mod, někdo to psal, myslím, v komentářích někdy kdysi. Na ten jsem se taky částečně díval, ale on je teda i Afrika mod. Ale říkal jsem si, že to nebudem radši dělat, protože by jsme moc neporušili ten safe, radši jsem nechtěl moc do toho zasahovat, aby jsme moc tam modu radši neměli. Možná, že časem někdy tu uděláme nějak víc modu, ale radši asi ne zatím. A tenhle ten zemní si myslím, že bez problémů půjde normálně odendat to potom hrát bez něj. Tak. Opatrně. Pozor.
Pozor, opatrně. A jej. To nemáme úplně vychytané. Ale možná, že to stihnem. Nestihnem. Ale jo. Toho si nikdo nevšiml. Toho si nikdo nevšiml. Jsou Vánoce, ne? To mi odpustíš. Kdybyste to takhle... Hele, ale máme nula poškození, takže pohoda. My ti to odpustíme. Sice, jestli ty nám to nevím, ale... Platili jsme 10 000, no. To byl jako příspěvek. Co? Tohle jsme před chvilkou udělali i my. Jsme ho hezky objeli. Jsme ho měli úplně sejmout, že jo. Tak aspoň ty stejné chyby neděláme jenom my, ale i ostatní. Teď to víme. No moc nám nezívej. Za chvilku se vyspíš, možná. Maybe. Kdo ví? Víte co? Já přeskočím to... To přeskočím sem rovnou, protože ať neposloucháte třikrát tu stejnou verzi, teda tu stejnou písničku, ale ve třech jiných verzích. Tak. Jedem. Jedem. A jedem. Co to tam je vpravo? Jo, takhle, mlín, jo. Mě zajímá, jestli tam melou mouku nebo ne. No, kdo ví. Jakože mlín na to je původně dělaný, ale jakože by to mohli předpracovat na elektřinu, že jo? Kdo ví? Možná je to jenom nějaká malá farmička, melou si tam mouku. Třeba jo. Jo, trošku nestíhám brzdit, ale pohoda. A na tohle místo se mi vybavují vzpomínky, ale teď mi došlo, že to není ono, protože... Protože to nemůže být ono, když jsme tady ještě nebyli, ale ono všechno je trošku zašpiněný, mi přijde. Teda nevím, jestli úplně všechno, ale... Možná i jo. Jo, zmáhá tě únava, já vím. Má nějak daleko od sebe ty kola, jo. Jeď! Jedem. Tak. Jedeš? Kámo, to takhle nestíhnem, tu zelenou. A mě nedoupni na brzdu, protože bychom byli v háji. Dobrý. A co dělám? Jsem si zase přemáčko. To víte, zvyk. Tohle více proudová, jo, to už je přímo do toho města, ne, vede. Už je takový úvod. To jste teda tady více proudovou snad ani dávat nemuseli. Ale tady se na to možná bude napojovat ještě dálnice, kdo ví. Ale tohle je spíš jenom taková, jakože širší silnice, ale dálnice přímo to není. Si myslím. Předpokládám. Tak. Už jenom pár kilometrů nám zbývá do cíle. A ten návěs před náma mi přijde taky špinavý trochu. Asi jo, hele. Možná, typuju to. Typuju to, že jo. Tak. Pouze 12 kilometrů, 11. Ale nezdívej pořád, ale jsou minus 2 stupně. Kdo ví, kolik tam může být největší zima? Kdo ví? A už vidím na mapě cíl naší cesty. Cíl, kam jedem. Je, yeah, objevili jsme město Kolín. Nevím, jak se to čte. Kiln? Ne, to je blbost. Nevím, jak se čte přehlasovaný O. Neumím německy, takže mě to ani nějak netrápí. Tak. Neměří se tady? Brzdi? Dobrý, stihli jsme to zabrzdit. Dobrý, v pohodě, v pohodě. Fakt vidíme v pravém zrcátku jasnějc než vlevo. Než v levém. Tak. To jsem už někdy slyšel. Jak je to možné? Jak je tohle možné? To přeskočím. Tak. A to máme takový slavnost, takovou tu slavnostnější, takovou tu správnou, takovou tu... Je to v pořádku. On mi nám to stejně odpustil na Vánoce, určitě. Určitě, to je hodný člověk tohle prostě. Že jo? Že jsi hodný člověk. To je nejlepší pohled na semafory. Vidíme podlně červenou, teda teďko ji vidíme i taky, ale... Dost často ji nevidíme, když jsme první na semaforech. Není i ten autobus špinavý dokonce? Jeď. Dobrý. Oh, on vystřelil nějak rychle, ale pak se zase zastavil. Kdo ví proč. Tak. Ten přechod je tam dokonce vidět. Ty zasněžený silnici. To je zajímavý.
On to jakože prosvítá asi. Ale jo, je to docela vymakaný. To bude muset celý objíždět asi jo, ale aspoň, že nám zaskočila zelená. Počkej. Já teď nevím, jestli to bude takhle nebo tak. Tak ne, nebude. Tam už to máme, ale my to musíme celý objet. Počkej, čum. My to můžeme přeskočit tady. Přitom to je úplně to, normálně bychom to museli celý objet. A my to tam dovezem. Získáme bonusový XP, třeba postupíme na vyšší úroveň, i když o tom docela poměrně pochybuju. Ale objedem to. Třeba se nám to tam aspoň prozkoumá, nebo ne třeba, ale určitě se nám to tady aspoň prozkoumá. Ale teda měli bychom tam tudy ještě zpáteční cestou, ale to nevadí. Taky teleporty. Tak. Oh, pozor. Tak si tady ještě projedem tady tou zimní cestou. Co tady stojíte? Proč tady stojíte? Nevím. To je jedno. Jsme tady. Pozor. Pozor. Tak to jsme docela jen tak vychytali. Pozor. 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 Oh. Tohle si musíme vyfotit na důkaz, že umíme těsně zastavit. Od kdy to je plot? Řekněte mi, od kdy to je plot? Já se o tam ať nedostanu? To se mi nelíbí. No nevadí. Kašlem na to. Každopádně si to ukážeme aspoň venku. No a to nebylo až tak těsně, jak jsem myslel, no to jedno. Tak. Dobrý. Zajedeme si sem, opatrně. Nebyl to až tak extrémně dlouhý díl, jak jsem si myslel původně, teď jsem to málem nevychytal, ale pohoda. Tak, zabrzdíme si. A budeme to muset nacouvat tam. No, zase natáčím špatně. To jezdu úplně špatně, spíš bych tak to řekl. Nevadí. Zajedem takhle a pak tam nějak zajedem, zacouváme. Uvidíme, jak to dopadne. Tak. Jo, to se zvládne. Určitě. Tak co? Zvládáme to? Skoro. Ještě trošku popedem dopředu. Srovnáme to trošku. Tak. Teďkon si to zatočíme takhle. Možná zase světla. To nám moc nepomůže. Každopádně tak. Tak, úplně tam nevidím, jak tam zaří ten sníh, ale nevadí. To zvládnem. Jasné. Vynikající, super. A my jsme to vlastně nezničili, myslím, že jenom ten táž se trochu. Malinko. Že by? Oh, jsme na 21. úrovni, super. Zase si vylepšíme náklad o vysoké hodnotě zase. Se hodí. Pak budeme asi dělat na křehkým nákladu, na spěšný zásilce, nakonec ekologická jízda, to nás až tolik netrápí. Tak. Jeď. Dobrý. Tady si dupneme na brzdu ještě slavnostně. Tohle to stopnu. Stopnu říkám, tak. A já se s vámi pro tento díl již rozloučím. Ještě si uděláme slavnostní jednu fotku. To jsem už někde slyšel taky. Kde jsem to tak mohl slyšet? Tak. OK. Já myslím, že už to je pro tento díl opravdu všechno. Máme přes milion a ještě se podíváme akorát vlastně, co se nám odemklo. Jo, nám se odemkl nový motor. Tohle prostě musíme udělat, protože tohle prostě musíme udělat totiž. Takže koledy nám pokračují a my si tu ale hodíme něco takového. To jsme dlouho neslyšeli. Ne, něco, co jsme díl neslyšeli radši. Co jsme nejdíl neslyšeli. Že by? Třeba no. Jo, to jsme... No, to je docela luxusní písnička. Tak jo. OK, jdem. Jeď. Tak. Pozor. Jenom si zajdem do servisu a bude to... Pozor. Opatrně. Tak. V pohodě?
Možná bychom se měli i vyspat, ale to se udělá potom nějak časem. Pozor! Dobrý. Už se těším na nový motor. To bude náš vánoční dárek. Sice si to koupíme sami, ale to nevadí. Náš vánoční dárek v Euro Truck Simulatoru 2. Pozor! Pozor! Proč jdem takhle? Nevím, ale projedem to tudy prostě. No vlastně teoreticky jdem dopřed, ale proč jdem do protisměru, to už úplně nevím. Nevadí, to se stává. Prostě si točíme volantem, jak nás napadne, koukám asi. Tohle nás nějak netrápí. Tak, ej pozor, pozor, opatrně, opatrně, opatrně. To se stává. Už se v tom začínám ztrácet, kam mám zatočený volant a kam ne. Protože ono si to stejně jde, kam chce, částečně. Tak. Dobrý, jedem. Tak, odbočíme si. Dobrý, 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 doprava, doprava. Tak, tak, tak. Pozor. Co to bylo za otočku? Asi jak byly zadní kola na sněhu a přední ne. Tak to jo. OK. Co si tady koupíme? Co asi opravná, to na to se vykašlem zatím asi. No, možná by se mohli. Počkej. Teď se do té hudby nedostaneme, nevadí. No, podvozek na ten jsme si říkali, že se vykašleme. A bereme si lepší motor. To je docela dost lepší motor. Ten bereme. To je první vylepšení, to nás ani tolik nestálo moc. A další vylepšení už ani nevím, který bychom brali. Tady máme přední nosník, nějaký lepší možná, jakože... Jak vypadá? To nevypadá špatně. To vypadá docela... Dokonce dobře, hodně. Ale nebudem to dávat tady nahoru. Jo, tady by se možná ty světla dát mohly. Sem dáme světla, ale jinak je nebudem dávat nikam. Jo, to se mi zamlouvá. Mhm. Nepřidali nový i tenhle? Asi ne. Tak jo. Možná nový vejfuk, jo, asi možná. Jak to je to tady s těma kolama? To možná, že tadyhle ty jsou jako že s řetězama, kdo ví? Kdo ví? Každopádně, tohleto necháme, potvrdíme, tak. A tomu se říká dobrý táč. Tak, zaparkujeme se tady vedle nich. Jestli to teda zvládneme vůbec. Tak. Zacouváme si tady. Opatrně. Opatrně, tak. Podíváme se zvenku, jak to tadyhle máme vychytaný. Nebo nemáme případně. Takhle to necháme, no. Trochu stočíme kola. Vyfotíme si to. Jak jinak prostě. Si to musíme vyfotit, že? Jo, tomu se bude říkat zase luxusní fotka. Další z luxusních fotek našich. Ještě dáme variantu bez rozmazání. A dáme takhle ještě. OK. Tak to už ale by bylo pro tento díl opravdu všechno. V příštím díle vyzkoušíme náš silnější motor. 700-koňový, jsem na něj zvědavý. A na 28. úrovni myslím, že se nám odemkne 750 dokonce. Ale to si ještě pár dílů počkáme. Možná dalších 50, kdo ví. Takže já se s vámi každopádně rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, odnotujte video lajkem. Pokud chcete být informovaní o dalších dílech, dalších videí, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit a přeji vám všem veselé Vánoce. Užijte si štědrý den. Mějte hezké dárky, užijte si s rodinou. Užijte si rodinu, užijte si všechno. Vyspí se. No jasně, tohle jsme dlouho neslyšeli. Nevadí. Já se zavěle už opravdu loučím a rozsvítily se právě okna, ale to je jedno. Už se s vámi opravdu loučím a budu se na vás těšit, takže ještě jednou veselé Vánoce a čau.